Konnichiwa, tady Marek z Osaki, dneska v Kyotu na Fushimi Inari Shrine. Jdeme. Vlk tady utíká se zlatou okurkou a jdeme. První velká brána, takže se musíte mírně uklonit, protože jdete do posvátného prostoru. Takže jsme tady. Trošku se ukloním a jdeme dál. Tak. Blížíme se asi k úpatí hory a potom půjdeme teda hodně bránama. Provedeme rituální očistu rukou a úst. Lištička. A jdeme dovnitř. Ještě se tady podíváme na samuraje, kteří tady jsou krásně vidět. Ne jako na jiných branách. Jinde jsou hodně zamřížema dřevěný a drátěný třeba. Zde senka opravdu hodně lidí. Takže tady máme plánek, jak půjdeme nahoru a potom ten obrázek úplně neodpovídá těm 10 000 branám. Nahoře je vyhlídka. Mniši jdou, jde natáčet. Teď máme bokem klidnější místo a jsou tady psáníčka. Můžete vidět, je to poskládaný z papíru. Takový tady mají design těch cedulek na psání. Fénixy. Tak jdeme na to. První otočka doprava doleva. Tady kůň se zlatým postrojem a jsou slyšet bubny z obřadu. Jdeme na to. Mezi lidi. Tak tady máme začátek. Tady jsou ještě turisti. Tady ve třetině už asi nebudou. Takhle si pojí zničený. Vydržejí jenom tak 20 let. Kupujou to bohatí donátoři nebo firmy. Stojí třeba $10 000, jako jo. Termiti to žerou. Jak můžete vidět, teďka už jsme v menších branách, takže to tady trvalo se procpat. A tady ty už stojí jenom $4 000. Ve směru dolů jsou vidět jména donátorů. Oční pohled. Tady máme první odpočívadlo se záchodem a zahýbá se dál doleva nahoru. A tady pravou cestou se jde dolů a levou nahoru. Tak a tam z vršku, když to obejdete, kolem tady ty pěkné zdi jsou další brány a bambusový lesík. Tady máme oltář. Bambusový výhonek má asi 2,5 metru. Bambusový lesík. Koruny jsou pěkně vysoko. Tak 15 metrů. Kamoši, tady spolu hlídají bambusový lesík. A vlci tady taky hlídají. Jdeme dál. Vycházíme z jedních brán a zase do dalších.
Tady jsme šli, teďka jsme tady. A jde se ještě nahoru. Zase další část. Teďka tmavá část pod korunama. Tady máme jednu kamennou. Tady máme spoustu kapliček, pokrytých mechem. Teďka jsme došli na první ze 14 zastávek na vrchol. Odtud je to ještě 40 minut nahoru. To je úplně nová brána, teďka to tady pán maluje. Takže pokračování v dalším videu. Mějte se.